zase. Ta šla na spánek a zas nic. To je děs a hrůza tohleto. No, hlavně sehranost, domluvenost, protože Natalie, kdyby se pořádně rozmáchla, tak ji na jedničku tam vypne. Tohle to je všechno sehraný, zlatý clash, ten Redface, to je totální volovina. Zvuk na prd, ozvučení na prd, je tam totální ozvěna, livestream, dámy a pánové, livestream se totálně sekal, takže to bylo úplně na vyliška psů. To je prostě katastrofický. Co má ty úplně kukuč jako help me, zabijte mě. Ta Adéla tam úplně, normálně jak sisel, jak když, hej, reálně, jak když sisel si narve, nebo veverka, jak veverka, když si narve ořechy do tlamy. A normálně ještě do zadnice strčíš kabel 220 V a zapneš to. Normálně to dáš do zásuvky. Ty královno. To je materiál. A já potřebuji asi na Starbucks. Úplně za Jutě. Tak uvidíme. To jsem zvědavý, jakou facku jí dá. Já jsem to teda viděl. Ale to je šaškárna. Reálně to je fakt šaškárna. Raz, dva, tři, wow! A Adéla nešetří a Natalie šetří. Tam to jde i vidět. Adéla dala pořádnou facku, Natalie dala jenom takovou tu, co jenom lízne, taková ta pohlazená. Máme tady Natalie, druhou facku. Ne. Jedna, dva, tři, wow! No, tahle dámy a pánové, ta byla větší. Výborně, Adélko. Natalie, už to teda dá větší sílu. A pojďme na třetí kolo. A máme tady další. No, musím trošku přeskákat, protože tam jako to je děs a hrůza. Ten komentátor tam je úplně blbej. No, tahle byla větší a z Natalie to nic neudělalo. Opravdu vyrovnaný zápas. Bodej by ještě jo, když šopaholik prdel by se napřála, ta by se stejně zlomila. Pokračování za chvilku, přeskáčeme nezajímavé věci. Máme tady další kolo. Aha. No, tahle byla pořádná, tu si Adéla zasloužila. Za ty všechny průsery, co udělala, za tu ostudu, co udělala a kde se vohání policajtama, tak reálně tohle si ta holka zaslouží. Pořádnou fackovanou. Škoda, že jí ta Natalie šetří. Škoda. A máme tady vyjádření. Úplně skvěle, bylo to trápný. Až na to, že ty jsi byla trapná, ty seš trapná a ty seš ta nejhorší, protože jedině ty se dokážeš vohánit policajtama. To, co si udělala Davidovi a těm ostatním, děs a hrůza, vážení. Ta si nic nezaslouží než pořádných pár facek. Jako to bylo, když jsme byli malí. Neposlouchal jsi, dostal si pár facek a bylo úplně jedno, jestli jsou všude lidi nebo ne. No nebylo jak v dnešní době, že nějaká paní dá svému vlastnímu dítěti pár facek a už se na ní volá sociálka, že hej, ona mlátí svý dítě. Co na to poví? Normální, no. A tohle, dámy a pánové, je vyjádření 18letý holky. Jí prostě chybí vyjadřovací smysly.
Tohle není vyjádření 18letý holky, ale 6letý holky, která je ráda, že nakreslila nějaký obrázek mamince. Rozhodčí už je za náma. Právě se dozvíme výsledek. Já mám takový dojem, že výsledek je asi jasný. Říct, jak to bylo jako? Takže oba dva jako rozhodčí jsme se shodli. První kolo modrá, druhé kolo červená, třetí kolo, a který vítězem se stává roh červený. Jako jo, hele. Tý Natalie to přeju. Ty facky dávala, druhý kolo i třetí kolo dávala pěkný, ale to první kolo, to bylo normálně hlazení. To nebylo jako reálná facka. Reálně mě by zajímalo, jakou facku by dala, když by jí frajer, její přítel by jí podved, nebo se s ní rozešel, nebo něco podobného. Jakou facku by ona jemu dala? Takovou facku by měla reálně dát Adéle. Ta by se tam normálně zlomila vejpůl. Nebyla. Kdyby se to ještě víc, Reálně remíza to nebyla, ani nemohla být. Natalie, kdyby se víc snažila to první kolo, tak je to všechno její. Ale ne, prostě ze začátku tam prostě musí hladit. Dávali do příště. Zamakáš za to. Dokážeš tady i proti těžší souperce si myslím vyhrávat. Ale teďko ti přidávám slovo, co by si chtěla zkázat všem fanouškům, ale i těm hejterům. Že jsem ukázala, že nejsem žádný srap a že jsem do toho šla a že další kolo s jinou soupeřkou do toho dám mnohem víc a víc se budu snažit. Mě reálně nejvíc pobavilo to, že Clash platí svým zápasníkům normálně fitka, trenéry a podobně. A jak trénovala Adélka v Redfaceu? Adélka v Redfaceu trénovala tím stylem, že dělala kliky o kanál, tam, kam asi nejspíš patří, dělala kliky o svoji vlastní domácnost, protože nikam jinam si nezaslouží než do kanálu. Je to prostě katastrofa. Takže to bychom měli ohledně Redfaceu, Adéla versus Natalie. A vás jediný, co poprosím, tak asi možná komentík, lajčík. A velice vám děkuji za to, že jste tady byli, že jste se na tohle video podívali. A další video na Adélu bude co nevidět. Doufám. Pokud vás to bavilo a mám v tom pokračovat, dejte like if you like. A my se uvidíme zase příště. Tak skládejte básně, mějte se krásně a čus bus.